Jo, tak já kupuju ty vleky, jo, teda. Jo, tady ten jsem chtěl, jasně, jasně. A chceme, nevím, jaký chceme, takový ty český, to? No, asi Asi jo. jo, asi dva, asi koupím, možná, asi něco si koupíme ještě. Jo, ale já jsem to měl koupit to, sakra. No to je jedno, to koupím takhle. Já ještě jdu s tím Newhandem teda, jo, potom to tam naložit tím náplem. A pak ještě dojedeme s tím stakaračem. Já jdu blbě, tyjo. No totiž jeden vlek necháme ty pro koně tam, že jo. Jasný, jo. A musí tam dovízt ty baliky. Takže to bude prostě chvilku trvat. Tak. To asi bychom taky dneska měli udělat, jo, já jsem chtěl trošku dát v toho rychlejší čas, jenom lehce, aby to nějak uběhlo. Jenom doufám, že to bude to, ten nakáž, že tam dostane nahoru dost. To je No, docela vysoko tady to. Hele, máš tady ty vleky, jo, klidně si to můžeš za to nějak zapřáhnout, po baze sebe. Jestli si to povede, ale měl by mít to. Jo, mají ten. A s tím musíš nejdřív ten modrý a ten červený potom. Dobře. Bo si to zkus zapřáhnout za ten předek, no. Víš? Sem, Jasně. za předek a pak si sem s tím zajet a tady si to zapřáhnout za to. No, to mám. No, on moc nebrzdí. Ale v pohodě, tak já jdu pro to, jo, já. A on ten vlak není moc velký, takhle nevypadá, že ne? To má 15 tisíc, no. A teď to stačí, to je v pohodě. Tak pro nás to dobrý. Takhle to je dobře, že jo. Já jdu pro ten teda. Pro nakladač. A naložíme i na ten červený vlek to rovnou osivo, že jo, a něco takového. Jo. Hej, když mi vápnu, asi máme na farbě, to nemusíš kupovat. A jo, ty vlastně to měl. No tak, já nevím, tak tam něco zkus, tak to něco naložíme a pak to doplníme na farbě. Tak osivo tam není, no, ale vápno tam je, no. No, asi, že osivo a to, jo. Hnojivo, totiž ještě hnojí. To jo, a taky na farmě, teda. Chtěl by to, no, potřebovat ještě do budoucna. Na farmě je osivo a hnojení, jo. Ne, osivo, vápno a hnojení. Jo. No a jedu, já se tam dostanu za chvíli. Já se ještě skočím pro čaj, jo. No, to je. Jo, takže nakládáme to osivo. Já to zkusím dát takhle dvě na sebe, dám. A to se asi vejde, že to. A jde ti to upravit? Jo.
Jak jsi na tom? A jde to? Já tam si najed, on chce ten červený upravovat. A jo, tak ten. Ale tak to asi neřeš, možná já dám to, víš co, já udělám, že dám dva na sebe. No. Já jsem tady omylem naplnil osivou. Do čeho, do toho modrýho? Jo. Aha, tak dobrý, tak to nevadí, tak to někde vykopíme, tak to tam nasypeme tou vždycej. No, to tady nejde, myslím, až na našem pozemku. No jasně, no, jako na naš, na tom, někde to vysypeme na tom, na farmě. A pak toto. No někde musím to... Ale to by tam teoreticky mohli vysypat, ne, do toho pak to naplnit. Hele, ono to... Potom půjde naplnit žicej. Jakoby, musíš to zase nabrat, co myslím a... Aha, jo tak. To bude rychlej teďka. Tak jdem. Pohoda. Asi to bude lepší to, si tam dojet jakoby a nasypat si to, pak si to sušou prém tu žice, je tam. Ale pomalu ty vole, si to vysype vzadu. Jestli to spadne ty vole. No dobrý, jeď. Je to jede 25. Pak mi akorát musíš ukázat, kde se doplňuje to, no, to vlákno. Tak. To by si to laklo. Ty to objedeš, jo, tu farbu, jo. Jo, radši. Jo, ty jo, já si to tady zkrátím. Protože mě to trvá tam dojet strašně. Ale to by, ty jsi opustil server? Já jsem si to dával jakoby na grafice nový tyž. A ono se mi to nějak nastavilo. Třeba FSK, že si optimalizují podle té grafiky, že jo? To se vždycky změní nastavení. Aha. Jsi tam dává to jejich doporučení a pak mám malé FPS. No a mě to doporučení taky super jednou nevyplatilo. No. No, už je to docela náročná hra, když to jsme na mapě tady. To jo, když jsme na mapě a máme mody. Jak se ta grafika posunula, tak už to chce docela, jako bys chtěl žádat na full detaily, tak to docela bude počítač. No to jo, jako lepší no nějaký. We'll be right back.
Kolikrát já teda vždycky, když takhle si dám pohled to a jedu na tu farmu, tak mě teda dost klesají v PSK, ale nedá nic dělat. A jinak to je jako dobrý, jo, okolo, jinak to, jako to je v pohodě. Musím jako nadupanou grafárnu ještě navíc. Ty tam chceš naložit ty balíky tam? No, můžeš, no. A čím? Máme nějaký něco? Ještě tam. Máme nějaký, čím to jde naložit? Asi tím ne. Hrutím, ne? Jo no, a má... Ten nemáme vidlici tady? Máme někde. Někde. Tady je. Na tom zatím leku. Akorát si asi chci traktor. No. No ale já musím vzít i ten, ne? Žlutej. Jo. Takže pojede ten Zetor, tam ten, modrej. Jo. S balíkama a tenhle, jo. Jo. Jo, a traktory nám tady kultivujou po vápně, takže paráda, že jo. Tak to jo. Je dobrý. Tady to si odpojím. Teď mě zajímá, jestli mě podaří nabrat dva. No, tak ano. Jsou moc krátký, to za mě. To dobrý, ne? Je profi. Jo. Ty jsi něco koupil? Jo, motorovku. Jo. Na co, ty vole? Co jdeš kácet? Ne, nic, jenom bych ti měl, co? Nevíš, že se může hodit. Ne, víš, co tady v traktoru je, že jo? Jo, no, to je, no. Akorát jsem koupil Husqvarnu, mám tady v traktoru štyl, no, ale nevadí. Jak tam vypadáme? Takhle to je dobrý, že jo? Jo. Bojča. Tady Borec jezdí s tím modrým, ty vole, nevím, co se točí teďka, Hošan. No, tak, tam kulovaný. Ale ještě to, ještě bych nějak... Ty vole, já jsem to toho vjel, že jo? Tak, pojdem. Ne, prostě mi to lag, mě se to vždycky lagne. A to. No to je jedno. To tam vyndáme potom někdy. Jo. No. Kdy je tam možná skládat, že jo? No. Kdy, když tam budeme používat tam jednu silážní jámu. Já jsem se chtěl do prdele. Trochu problém. Ne? Jsem posral. 4 balíky to neuvezuje, to je traktor. To je těžký, je to nejtěžký prostě, jo? No, by se to dalo, ale... Víš co, chlapek, dojede do půlky řádku, pohoda, zapíchne to tam a jde. Tak já, čo mám jet, já prostě jít tím modrým zatorem klidně. No, efe. A tak si to, jo, ty jsi někde? Já mu dávám tyto pole.
ale když to přejede. Tak je, jsi sutý nebo zatím? Ne, ne, já tě to tady jenom připravím, mě si ho nechtěl vzít. Ty, já mám dobrou nálož. Máš to celá normální. Tady ten zator je úplně perfektní, ale tady k tomu vleku. To já jsem zvědavý, jak pojedeš do kopce teda. Ale jo, tak to nezazad, podceňuji. Uvidíme. Jedeš, jo? Jo. Jedu. Jedu za tebou. Tak jo, mě to jede pomalejc. Takže si to přikurtuj. Já to mám. A zadní nemáš? Mám. Jo? Jo. Jedna tam je. Aha. Nevidím. Fakt. Fakt tam je, ty to nevidíš? No to mám možná daleko. Jo. Ona byla na boku. Dobrý. A tady ten jezdí, ty se poslal tak a šikmo jezdí. No, on to pole je šikmý, že jo. No, to je dobrý, ale takhle je dobrý, co? To ještě tak objedem jednou, no. No. On si to pole je nahozl pro ně, no. Tak není moc jako do toho čtvrce. Tak jede. Je, yeah, to je provoz. Oh jede. Shit. Jeden oh extra. Shit. Hovado! Musím uhnout na stranu, no. A ten balík vepředu docela vyčuhuje tím zelené. Cena. A víš co dobrý je, že já mám provoz a jestli nelaguje kolem těch aut, to je docela pěkný jako. Yeah. Jedu dobře, teďka doleva, že jo? Jo. Jo, já mám problém trošku s kopcem jako. O, to máš taky naložený, víš co, máš vepředu ten a dva vleky. Moc nevidím vepředu. No. Tak je to pohoda, ale takhle to je reál prostě, jo. Tak zde. Je taky kopec dělá to prostě, takže to je nevím, to dělá. Ale no. Moc, to, moc se s tím jenom tam nekyvej, ono by přijde, že to chvíli to kyve. Různě. Ten traktor, že jo, jak to je? Jo, tady jich můžu skončit v tom výřece, ne? Právě jo, to by nebyla prděla. Bych musel stáhnout řetězy, jo. To, asi vypůjčit nějaký větší na kovec. Jedu takhle sem, je to dobře? No, jo, tam můžeš dát tu trávu a pak se rozsedává tady, no, zepředu. Jo. Ale to objedeš tam. Jo, to tam jde, to tam hodíme. Já to tady chci odpojit. Jo, my tam máme nějaký balíky už, ale. A jo? Ne. Já to zapomněl nějak. My jsme tam asi jednu várku vez vlastně, no, to nevadí. Tak já to tady zkusím dát. Skoním. Asi to projede. Myslíš, že tam projedu, jenom že si to vezmou? Jo, měl by to. Odhurtuj to normálně a měl to vzít. Jo, brali. Ty jo, vzali si všechno. A je to plný, ne? Jo, teďka už jo, no. Kde seš ty? Dával jsi jim vodu, ne? A jednám vodu. Jo, já jsem to musel odpojit, abych tam nesouhnul s tomu moje. Pohoda. Jinám oves. Jo. Jo, ty dobrý, protože to tam chytáš. Kde mají vodu tady, že jo? No, u toho koryta tam. Jo, protože se tam bude krásně otočíš, co pak? Jo,
Já si asi trochu couvnu, ale dobrý no. Takhle to stačí, ale ne, to nemá cenu sem tahat moc jako větší traktory, upřímně. To je no, to ani nejde. To se sem prostě nevejdeš, no. Ale oni jsou celá ty koně nenažraný, no, ne. Už jsem se, že vedu si vezmu taky celou, ale ne to ještě ne. Takže to přenechám. Pak se musím ještě dovíst to balíky s námi nějaký. Máme, asi máme všechny ještě dost. Jo. Mám 100? Jež. Počkej, tak já ti odpojím tenhle modrej a ty si ho vezmi když tak s tím, a odkurtuj to prosím tě. Tohle si já tady odpojím sem. Takhle. To nevadí vůbec to. Já ho zvednu. Jo, tak ne no. Aha, tak jako by, tak to byl profit, jsem to tam šoupnul, jak nic. To je to taky těžký na ten traktor, no, takhle. Chtěl by to závaží do zájmu. Já mám zvednu ty kole, že jo. Já jsem chtěl otočit. Ještě takovej zvuk. Když se přeskočíš traktor. Ne? Zastav se. Ale koukej, teď mi to tam... Jo, on to sype, tady to sype ze předu, aha, to se nevěděl. A to nevadí. Jo. Ojojoj. No nevím kam to jako sypu teďka, počkej, já musím to nějak reálně udělat. Asi aspoň jako zajedu, aby to tam jakože padalo do nich. Já už to udělám potom, uděláme potom. To, tady to, já to odpojím na ten modrý vlek a potáhnem to jako za sebou. Tady ten krám. Ty vole, pojď. Já jsem do toho bloku. Teď to bude. Takhle. Já to tady položím. Koukej, už běžej, vidíš to? On to stříká docela daleko. Takhle. Ty budou chtít? Ne, to je jeden balík, ono se to trvá docela dlouho, než se to dostal. Ty ještě by to chtělo jednou ovést, zase sedlo ještě jednou. Ty máme. Seno jo, seno jim můžem dát, no. Slávám taky ještě tady ty tři balíky asi. Vedle. Prdele, proč se to nepadne? Dobrý. Dobrý.
Takový slámy, hajzlové sežerou. Sliáci, jo. Kdo si myslí? Že bude živý takhle. Ale oni by prasata toho teďka, jak na to koukám, by potřebovali slámu. A slámu už čistě. To, slámu už budou mít plno, oni. Slámu budou v pohodě, oni co potřebují koně. Je seno a oves. Slámu už mají plnou, hele. Ještě potřebuji prasata vyčistit, no. Hele, a toho mám tady to dovíc, asi je to mám zase dovíc zpátky, ne? Aby jsme to dali prasatům, jakoby. Jo. Tak počkej chvíli, počkej. No, zkusíme to. Skortujem. Já si to tam zvednu, ale. Jo, to bude problém. Já... Naberím to seno. A já jim dojedu ještě asi pro oves, ne? Tam ještě máme. Máme, jo. A musíme nějaký zasejt, jako no. Víš co, když jsme tady u obchodu, já si koupím váhu, kdybys mě dojel pro váhu, potom by to bylo asi hodnější, hele. No tak jo, já se stavím cestou zpátky. Tak jo. Protože tady toto se nedá, tak jim dám to seno teda, jo, tady naběru do balíku. Yep. Nebo to tam možná stěhneš dojet potom. Hele jo, nějak to tady vymyslíme ještě, já jim dám teda seno. Teďka tady nic nevidím. Tady je provoz, je to tady je s větším kombajnem jako, to je masakr jako. Ale ta mapa je malá no, ono to nemá jenom tady do toho něco většího zpátky. Takýho Lexiona třeba tak teď neprojedeš ani náhodou jako. A musel jsem tady nějaký ten malý, nějaký 400 něco, hele. To jo no, a nějaké místo 700. No to ne no, to nedá tady. Tak já si koupím ještě to závaží. Jo. A ty cože bereš, jo, to, ten obec, jo, jsi tam s tím zetorem, jo? Jo. Dobrý. No, budeme se zase hodit obce, jo. Budeme se, no, dělat nějaký pole. No, možná. Stopro. A zbalikovat ho taky. Ale se z toho fakt měli všechno, prostě. Jako 340 eur výplata, to není špatný, jako. No. Že
pojezdil jedno kole. Jo, je těm blázit auto. Ha, jo, to se ti to zdá, když traktorem 25, oni jedou 40 a nejdou, jedou jak blázní, ale. Ne, to krouhaj, co? Jo, to jo, to ono. Tady ty, je to ideální na hodky mapy, jak je to zajímavý, no. To je fakt. Nejhorší, když jede ten kamion, tyjo, ten to tam fakt stříhne do těch zatáček, jako víš co, jak to má tak křivá. Ale a pozor, tady nám někdo jede naproti. Tady se asi potkáme. Zdravím. Aj, aj. Kam ty jdeš? No jedu zpátky s tou váhou. Jo, ty budeš hlučovat. Já tě mám přednost. To jo? Tak asi jo, jestli jsem nahal, nevím. A jak bys měl přednost ty? Tam byla značka. Jo. Slepá ulice, jo. Počkej, kudy mám jet těm koním? Nahoru. Doprava. To je jedna cesta, jo. Ty se tam taky dostanu? Jo, jo, já mám tam. To je hlavní. Škoda, že tady nemůžeš přespat, no, na té farmě. Že to udělal jako druhou farmu. Víš co, že by si třeba koupil ty koně jenom? No to máme teďka jako druhou farmu trochu. No. Jo, to je provoz, tak jdem. Tak si jde. Tuj! Hajzo. Já tady zkusím to ještě. Tady jsem tam ten balík slámy, protože to nepoložím zase zpátky. To je zbytečné. Jo. Je to bude líp s tou váhou, to bude dobrý. A ona má tam záru toto, takže by to mělo jít uspojit. To byl taky zapad. Ono je dobrý, že ty koně to nežerou. Až když jakoby koupíš zas nový koně, tak ty se žerou docela dost, ale... Ze začátku jako teď... jo. No, no, no. A teď už to moc pobývat jako nebude. Jako, že bys musel třeba... No, ale koně to má teďka plný, on jim to vydrží jakoby, že jo. On jim to asi vydrží až do konce. Já nevím, za dlouho vyrostu. No, no, no. 10 dní nějak, nebo pojďte. Jo. A do prodeje to i nobyde, ale až koupíš nový koně, to docela zmizí, no. No, tak to je úplně jiný teďka, hele, teď jsem to zvednul jak nic, jo. A on to je docela velký, tyjo, on to ten vlastně to docela vejde na ten vozík. No. Tak to, mám se to tady zapřáhnout? Všechno? No ne, ty no. Asi sem pojeď, hele, já nevím, jak si to půjde zapřáhnout. Za sebe, tohle. Já frčím. Ty tam máš vzadu ten to, oko? Máš jo, ty? Jo, ty to přivážel. No tak ukaž, tak tam si nějak couneme. A teď jsi pedelý. To, počkej, stůj. Já se otočím. Jo, to je, zkus se. Tady zlovím oj jenom, no. Ojojoj, počkej, tak to ne, tyjo, mě se to nepřipoje k tý váze. Já už jo. Tak to bacha. To je těsný jako blázen. To je super traktor, víš co tohle? Teda si se stočíš. To jo, to oni ty tady mají náhody jenom napřed, jak se točí. To. A má to vepředu ten? Jo, to jo, doufám. Jo. Tak to je dobrý zaturek, tak to je easy. Znáš to? Jo. Pak to hodíme za ten Ursus a já to potáhnu já tady ten zmrzák na tom. Nebo chceš to popotáhnout, jak to potáhnu blíž? Chci. Asi jo, no. Já jsem asi sedl. Ale možná i na tu rovinu, jako ty to tam spíš. No to tady do kopce navíc, jo, totiž.
No, no, no. Tak, máš to? Kousek, kousek, kousek. Hejza. To je hnusný vleky tohleto, na to couvání. No jo, nic nejde dělat. No to tak ještě kopíme to, tak kopíme, místo tady toho modrýho kopíme, servis se dá souvat dobře, jo? Starý, ne, mám, dobrý, ne, máme jako... tady stažený, ale jo, fakt máme. Ale no, vlastně jo, ten je vlastně z toho, viď, to není vlastně moc. Ne, ne, ne. Máme moc ne? Taky, mám. A jakože teď ten modrý, že ze hry. No to není moc, no. Tak to odpojí to. Nemám tady, máme tady s tím. O, tak ale jestli by to utáhl. No a chceš jít s motorymi tady? Ne, dobrý, jedem, tak jedem. Až ty, to, bys ty si to překurtoval, hochu. Co? Ty jsi si to překurtoval přes ten balík. Ještě, že v tom je ten balík, kámo. Ale fakt. Že jo? Jo. To by jinak nešlo, ty jo. Počkej, kam teďka doleva? No, jo, klidně, to je to. Dotni si světlo, no. Potkávat dneska. Ono už je noc, musím si to přistát a pak přetočíme částovku a... Jo. Je, je. Spalo ti to? Nepomohla. No to nic. Kde to je? Na silnici? Jo. Jo. Je to na Oh, yeah. Do hajzlu. Co je? Musíš to projet. Ne, ne, nechej, stůj tam. A je bloknu. Jak nám to sejmou. A tak počkej, tak já odvezu ten balík to. Těm koně. Nic, jak já to vezmu dopředu, tak ale nápad to byl dobrý, jo. Jo, aha, ono to teď totiž zapojit i z boku takhle. Ono to totiž zapojit z boku, ze strany z boku. To jsem nevěděl. Akorát teď mám trošku problémy, teď tam musíte trošku už uhnout. Ohněm ať odjedou, si to půjde nějak. Je, yeah, sorry, jsem ti napál superba. Je to teda moc nejde taky, tyjo, jako teďka to docela napálený ještě v tu váhu, naložený, jako. Yeah. Máš ten vlek vůbec, jo, já jsem ho teďka neviděl přes to křoví. Čeřičku prosvítím. Jeden. Pojde, ne? Tam šipka, doprava, aby doleva, ty rebelové. Ne, tam je to, ne, jakoby, kudy máš zajet. To je ne. Aby se nejel v protisměru. Ne. Tam aby se nejel v protisměru. Jo. Jak to tam je jako rozdělený, to je jenom aby ti to sedlo, můžeš normálně odbočit to leva. No a to já jsem to napál do sloupu. Tak
protože trošku přečuje. To je spasta, že jo? Co? To je spasta. To v trhu, vole. Tam máš lahváče schovaný z pole. Já ti pojďu. V ledíce, hele. Jo, to nevím, jestli tady to má ledičku. A to já jenom hasičák a kady jste z benzína, ne? Kady jste z benzína. To vše to bude srát, tak se podpálíš. To je možná olej, asi. To je to, ne, to ty motorovky není. Ještě nekončíme, ještě si to jdem připravit na zítra, ne? Já trochu zvýším čas, jo.